Lego dnes všichni známe jako miliardovou značku, která vydává ikonické stavebnice. Každý z nás zná Lego City, Lego Ninjago nebo třeba Lego Star Wars a všichni je milujeme. Ovšem žádná značka se neobejde bez kontroverzí a neúspěchu. A Lego rozhodně není výjimkou. Existuje několik tak špatných Lego sérií, že díky nim Lego přišlo o miliony. A právě na ně se dnes podíváme. Pohodlně se usaďte a pojďme se společně kouknout na ty největší Lego neúspěchy v historii. Všichni známe Lego Technic, stavebnice, co obsahují motory a další mechanické součástky. V 90. letech se Lego Technic a podobné mechanické stavebnice staly extrémním hitem. A z toho chtělo Lego samozřejmě ještě více vydělat. A tak vznikl Snap. Snap měl být levnější alternativou populárního Lego Technic anebo podobných populárních stavebnic. Vyšly sety různých motorek, vrtulníků nebo třeba formulí. Nápad to nebyl špatný, jenže tu byl jeden problém. Lego už v tu dobu většina lidí znala jako ty plastové kostky a Snap tak vůbec nevypadal. Dílky byly podivně hranaté a děti je nechtěly. Série proto skončila už po 2 letech a v dnešní době už všichni zapomněli, že něco takového vůbec někdy existovalo. Dalším nepovedeným pokusem bylo Lego Scala. První stavebnice z této tématiky vznikaly už na přelomu 70. a 80. let. Byly to různé skládačky speciálně pro dívky. V tom nebyl žádný problém. V té době ještě Lego zkoušelo, co bude mít největší úspěch, a tak přicházeli s různými nápady. Ovšem kolem roku 2000, když už Lego většina lidí znalo jako ty plastové kostky, se Scala vrátila. Avšak úplně jinak. Ve stejném roce se totiž neuvěřitelně dařilo Barbie. Lego se proto rozhodlo, že se opět přiživí. Lego Scala předělali na až 12 cm panenky, ke kterým dali obří doplňky jako domy, nábytek a auta. Tento rebrand se však stal obrovským terčem kritiky a posměchu. Lidi se Legu vysmívali, že to vypadá jako nejlevnější napodobenina Barbie, kterou viděli. Díky tomu hned po pár letech Scala zmizela z obchodů a její prodej skončil. V roce 2014 raketově rostla popularita chytrých telefonů a tak Lego chtělo jít s dobou. Proto na trh přišlo Lego Fusion. Společně se stavebnicí byl v krabici také kód na stáhnutí aplikace, díky které jste si mohli svoji stavbu převést do virtuálního světa a stavit si tak vaše osobní virtuální město. Jednoduše jste postavili to, jak byste chtěli, aby vypadalo například vaše květinářství, to pak naskenovali pomocí fotoaparátu a převedli ho do vašeho virtuálního města. Znělo to jako super nápad, jenže nastaly problémy. Společnost Future Lab, která byla zodpovědná za aplikaci, nic moc nedělala. Aplikace nefungovala, jak měla, a často nerozpoznávala auta nebo stavby, co lidé postavili. Tato stavebnice byla také dostupná pouze v USA a díky tomu se dostala mezi mnohem méně lidí než jiné Lego stavebnice. Lego Fusion vydalo pouze 4 sety a ani ne po roce bylo téma staženo z prodeje. Podobný osud potkal také Lego Bionicle Reboot. Téma bylo představeno v roce 2015, ovšem to už byla druhá generace. První generace, pouze Lego Bionicle, vznikla už v roce 2001. Ta měla ale naopak neskutečný úspěch. Prodávala se až do roku 2010 a byla neskutečně populární. Důvodem proč byl silný příběh, který téma mělo, a hlavně obrovský sortiment různých hraček a podobných věcí. Bionicle první generace měla vlastní filmy, komiksy nebo dokonce i webové hry. Jak to, že tedy druhá generace skončila katastrofálně? Druhá generace, Lego Bionicle Reboot,
Vznikla za účelem ukázat novým dětem to, co bylo populární dřív, a staré fanoušky Lega na hračku znovu přilákat. Mysleli si, že když první generace uspěla tak brutálně, druhá bude muset taky. Bohužel se tak nestalo. Druhá série se neprodávala vůbec tak, jak Lego očekávalo. Naopak se neprodávala skoro vůbec. Důvod, proč jste ale nemuseli hledat dlouho. Lego druhou generaci totiž vůbec nepropagovalo tak, jako tu první. Příběh byl hrozně zjednodušený a Lego do propagace tématu vůbec neinvestovalo. Z toho důvodu prodej Lego Bionicle Reboot skončil po pouhých 2 letech a vyšlo něco málo přes 40 setů. Za největší Lego neúspěch se však považuje Lego Galidor. Lego chtělo v roce 2002 zasáhnout také trh s akčními figurkami a tak přišli s nápadem Galidor. Tato sada obsahovala na Lego netypické postavičky, kterým jste mohli měnit všechny končetiny a upravit si je tak podle sebe. Lego si s tím vážně věřilo. Nasypalo do toho masivní množství peněz a za pouhý rok vyprodukovalo neuvěřitelných 21 setů. Sety byly navíc dost velké a jeden z nich obsahoval dokonce reproduktory, se kterými jste díky postavičkám mohli interagovat. Postavičky jste mohli najít v McDonald's Happy Mealech, ve všech hračkárnách a dokonce k nim vznikl i samostatný seriál. Lego Galidor byl v jednu dobu prostě všude. Ovšem i přes všechnu tuto snahu se tématu vůbec nedařilo. Sady totiž vůbec nevypadaly jako Lego, ale jako úplně jiné konkurenční hračky, které byly navíc v mnohých ohledech o hodně kvalitnější. Lego Galidor byl také o dost dražší než normální Lego. Na každý dílek se totiž musela vytvořit speciální forma, protože Lego takové dílky normálně nepoužívalo. Navíc nešli ani kombinovat s dalším Legem. Galidor si proto nenašel skoro žádné fanoušky a sada tak byla hned za rok stažena z prodeje. Z dostupných zdrojů víme, že na tomto tématu Lego ztratilo několik milionů dolarů. Tyto témata byly jedním z největších neúspěchů v historii Lega. Ovšem je tu ještě jedno téma, od kterého Lego očekávalo neskutečný úspěch, ale místo toho přišel obrovský propad. Téma, do kterého Lego vložilo miliony dolarů, moderní technologie a obrovskou marketingovou kampaň. Mělo spojit digitální svět s klasickými kostkami. Ovšem o tomto tématu vám více řekne další samostatné video.